Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohingová, Kristýna Valová, Petr Oliva a René Slováčková. Smíšené pocity. Netušíš, co se tady děje od chvíle, co babička odešla. Nikdo mě už nevozí do školy. Jo, autobusem. Ale myslím, že ten mi teď nejspíš ujede. Ty? No jasně, super. Už musím končit, měj se. Ahoj, omlouvám se. Konečně. No dovol, pusu na dobré ráno. A další přání? Ne, je to všechno. Už se ti ozvala Zuzana? Jo, před chvílí. No a, jak je Jonasovi? Zatím žádná změna. Ale probere se zase, ne? Jo, určitě jo. Neměj obavy. Kdybych tátovi nedovolila nasednout do toho auta, tak by se to nestalo. Nemysli na to, miláčku, ty za to nemůžeš, slyšíš? Kdyby Hans neměl utkvělou představu, že statek musí prodat, nedostal by od Distelmayera nabídku, nenasedl by do auta a nerozjel se do města a Jonas by nebyl v nemocnici. Ale zatím nic nepodepsal. Ano, zatím nic nepodepsal. Nerad vám beru naději, ale Artur už domluvil u notáře nový termín. Ty chceš statek pořád ještě prodat? Lily, já ho nechci prodat, já ho musím prodat. Zvlášť, když máma odešla. Jo, a čí je to vina? Tvoje, ne? Lily. Vždyť je to pravda, všechno zničíš. No, špatně ses vyspal? Nadivíš se? Ne. To všechno je snad zlej sen, Martine. Jestli se Jonas už nikdy... Jestli... Už si to nikdy neodpustím. Jediné, co si už nikdy neodpustíš, je, když prodáš náš statek. Martine, kolikrát mi to budeš ještě vyčítat, he? Tak mi vysvětli, jak máme na statku hospodařit. Ty, Lily a já se zmrzačenou nohou. Jak to uděláme? Martine! Tati, rychle! Podívejte, sokol! Musíme mu pomoct. Aha. Zdá se, že má něco s křídlem. Jo. Koukneme na něj. A je to. Radši ho odvezu do sokolnictví k paní Eberlové. Pojedeš do školy autobusem? Jasně. Pohodě? Jo. Tak se měj. Ahoj, Lily. Dobrý ráno. Pospěš si. Proč ten spěch? V poledne musíme být zpátky, jo, než přijdou klienti. Šejchové chtějí něco od tebe, ne ty od nich. Máš nejlepší ptáky široko daleko. Slyšel jsi? Nemusíš mít strach, zůstaneš u nás ve svých horách. Konečně si bude tvůj miláček užívat svobodu. Opatrně. Doktor Gruber, co tady chce? Dobrý den, nesu vám malého pacienta. Ležel před naším domem, asi má něco s křídlem. Byl bych moc rád, kdybyste ho převzala. Jistě. Ne, já to zvládnu. Kdybyste si ho ode mě vzala, byl bych vám velice vděčný. Vezmu ho já. Nemůžu ho udržet. Ale dávej pozor, jo? Hele, já vím, co dělám. Díky, pane doktore, dám ho do pořádku. Děkuju. Není vám něco?
nekoukejte na mě tak, jsem trochu ve stresu, to je všechno. Aha, ano. Tak zatím. Dirku, sakra! Co to tady děláš? No co asi? Dívám se na něho. Omlouvám se. Hej, Dirku! Je v dobrých rukou, já musím zase jet. Moc děkuju, naschle. Naschledanou. Jo, naschle. Dirku! Jo? Já... Co to s tebou dneska je, Kerstin? Nic. Jaký nic? Něco ti je. I doktor si toho všiml. Od rána se celá třeseš. Nech toho! Hele! Já se o něj postarám. Hm? Jsi pořád ještě můj zaměstnanec, i když s tebou spím. A jestli se ti to nelíbí, můžeš jít. Co ti zase je? Já mám toho pokrk. Kerstin. Prosím. No tak, řekni mi, co se děje. Radši to ani nechtěj vědět. Ale já to chci vědět. Promluvme si o tom. Kluci. Slyšíš? Řekni mi, co se s tebou děje. Já... Bylo nám spolu dobře, Dirku, tak si to nekasme, ano? Ale proč? Až se vrátím, uvítala bych, kdybys už tady nebyl. Cože? Tak dobře, šéfko! Ano, Arture, zítra vědci mi to vyhovuje. Ale řeknu ti, tentokrát přijedu rozhodně taxíkem. Musím končit. Uráčila se tady ukázat moje paní matka. Servus, Hanzi. Servus, mami. Kde pak je Lily? Na cestě do školy. V autobusu, proč? Tak to byla přece jenom ona. Co byla? Kde byla? Tak mluv. Jela s tím klukem na mopedu. A navíc bez helmy. Cože? S jakým klukem? S tím, co si s ním už týdny telefonuje. Chceš říct, že jsi z toho nevšiml? Ale jo, já s ní promluvím. A kvůli tomu jsi sem přijela, nebo? Jo, přesně kvůli tomu. Vadí ti to? Ne, jistě, že ne, mami. Ty... Nech toho, Hanzi, už jsme se o tom namluvili dost, nemá to smysl. Stejně musím zase dolů od té doby, co je Zuzana u Jonase v nemocnici, jde to s hostincem z kopce. Dávejte tu na sebe pozor. Hlavně na Lily, jo? A když sem vlastně zase hodláš přijet, mami? To netuším. Astrám, nedávej tolik vody. Aha. No jo. Alexi? Martine, příteli. Čemu vděčím za tu čest? Bohužel tě musím zklamat. Důvodem mé návštěvy je bruneta, jmenuje se Nicole Schneiderová. A nechtěl jsi ji už pustit z hlavy? Ne, ty jsi chtěl, abych ji pustil z hlavy, ale pořád na ní myslím. Jo, to je problém, ona na tebe ne. To se ještě uvidí. Takže... Dávej pozor, sleduj mě a učes se. Bože, už zase. A pan Kahnweiler, nebo že by doktor Fischer? Nicole, omlouvám se, byla to ode mě velká taktická chyba, že jsem ti hned neřekl své pravé jméno. Doktore Melchingere, prosím, řekněte mu, že spolu nemáme o čem mluvit. Mám vám vyřídit, že spolu nemáte o čem... Nejsem hluchej. Martine, řekni, že ne jako odpověď nepřijme. Bezpečno, Schneiderová, mám vám říct, že ne, nepřijme. To mě nezajímá. Ale to jí nezajímá. Myslím to vážně, Martine. On to myslí vážně. Opravdu to myslím vážně. Já taky. My dva to nejde dohromady. Ještě něco? Ještě něco? Ne, myslím, že už nic. Odcházím. Thank you.
Romane, řekni, že udělala dobře. Udělala jste dobře. A vy mu řekněte, že mu několikrát volala paní doktorka Imhoffová. Ah, volala? Opravdu? Romane, pojď vedle, prosím. Díky, to není fér, já se o vás přece klidně podělím. S tebou, paní doktorko, je to vážné? Podívej se, my nechceme nic uspěchat. Vidíme se moc rádi, ona má svůj život a já taky svůj. Když spolu trávíme čas, je to prima, a když ne? Tak ne. Tak ne. Nerada přerušuju váš soukromý rozhovor, ale prý je to velice naléhavé. Pane doktore, promiňte, že jsem sem tak vpadnul, ale potřebuju vaši pomoc. Jde o Kirsty. Před chvílí jste se za ní stavoval. Nevím, jestli jste si to všiml, ale něco s ní není v pořádku. Krátce potom, co jste odjel, tak vypěnila. Celá se úplně třásla. Já nevím, to přece není normální. Tady něco nehraje. Ano, vy se hlavně uklidněte, hned za ní zajedu. Ne, ne, ona teď není doma. Šla ke stěně Steigeru vypustit orla skalního. Tak na mě počkejte v hostinci Wilderheiser. Půjdu s vámi. To není nejlepší nápad. Nejdřív bych s ní chtěl mluvit o samotě, ano? Pojďte. Díky, Romane. Tak. Nicole. Můžu? Bezmocnost je k zbláznění. Ty aspoň necítíš vinu za tu nehodu. Hanzi. Já už nevím, jak dál. Cítím se, jako bych ztratil půdu pod nohama. Lisbeth mi říkala, že máš v plánu prodat statek. Je to pravda? Jo. Bude to tak lepší. Určitě? Ano. Určitě. Hanzi, to nebyla tvoje vina. Paní Eberlová. Zdravím. Tak co? Vyšlo to? Úžasné. Jak je starý? Byl za vámi Dirk, co? Víte, že jste nemocná, že? Huntingtonova choroba. Moje matka na ní zemřela. Šance, že na ní zemřu i já, byly ještě před týdnem 50/50. Teď je to na 100%. Symptomy jsou jednoznačné. To víte. Ano, já to vím. Ale váš přítel ne. Hlavně neví, jak na tom s vámi je a jak se zachovat. Nechci, aby Dirk dopadl jako můj otec s mojí matkou. Ne, na to Derka příliš miluju. Tomu nemůžu udělat. Tak. A teď už se musím vrátit. Děkuju vám. Za co? Zůstane to mezi námi, jo? Je to lékařské tajemství. Pro Derka je to tak lepší. Jste si jistá? Ano. Smrtelně. A je to tak lepší i pro mě.
Představa, že budu jen tak ležet a on mě... Ne, to prostě nechci, chápete? Vůbec jsem si s ním neměla nic začínat. Copak zamilovat se je chyba? Před lety jsem si přísahala, že se mi to nestane. A před půl rokem se u mě zčista jasna objevil. Chtěl v mém sokolnictví dělat výzkum pro diplomovou práci. A byla to... láska na první pohled, jak se tak pěkně říká. No. Jo, měla jsem mít víc rozumu. Tak, prosím. Díky. A jídla se podávají od 11. Ne, nebudu jíst. Pane doktore, tak co? Víte, paní Eberlová je nemocná. Co jí je, to vám nemůžu říct. To musí udělat sama. Jenže mě nic neřekne. Nevzdávejte to. Vám na ní hodně záleží, ne? No jistě, miluju ji. Chtěl bych si ji vzít. Dobře. To je moje vizitka. Můžete mi kdykoliv zavolat. Děkuju. Jo. Haló, co bude s placením? Napiš to na mě. Poslyš, ty jsi natvrdlej nebo co? Ne, právě naopak. Ty jsi nemocná. Myslíš si, že tě kvůli tomu opustím, ale já tě miluju. A vždycky se na mě můžeš spolehnout. V dobrých i ve zlých časech já zůstanu u tebe. Nejsme přece manželé. Ne, ale to se dá napravit. Dobře, jak myslíš? Slyšel jsi o Huntingtonově chorobě, ne? Ne. Tak to je pěkný svinstvo. Nejdřív je... narušena koordinace pohybu, pak přijde na řadu mozek, poruchy řeči a dál taky nekontrolovatelné výbuchy vzteku, jako právě teď a pak po 15 nebo 20 letech, kdy už tvé ženy nezbude nic, jí můžeš pohřbít, tak už zmiz, Dirku! Co je ti? To nechci! Pojď se. No tak! To ne! Kerstin! Kerstin! Kruci. No. Kdo bude? Zavolejte záchranku, uvidíme se v nemocnici. Tak zatím. Martine. Ha? Tak Martine. Co je? Kam to zase jede? Kahnweiler chce skočit ze střechy nemocnice. Cože? Moc vtipný. Opravdu moc vtipný. Máš taky tuhle věcičku? Jo, ale... Zase nevíš, kam skočit, tak co? Zlý to není, ale vezou mi pacientku. Já zase jdu k domácímu porodu. Co děláš večer? Na chatě? V 7? Ve 3:15. Tak jo. Pane Amane? Martine, co je? Huntingtonova choroba. Ne. Jo, náhlá ztráta koordinace pohybu, pak bezvědomí. Potřebujeme nutně neurologa. Dobře, 4 je volná. Víš co? Sežeň doktorku Valemirovou. Je zas tady? Jo, rychle. Že teď Kerstin nezemře? Ne. Jediné, co mi dělá starosti, je razantní postup choroby. Paní Eberlová je tady v nejlepších rukou, věřte mi. Radši počkejte tady. Jak budu něco vědět, hned přijdu. Ano. Pamatuješ si, jak jsme byli všichni na Reader Almu?
A pak najednou přišla bouřka. A my byli rázem mokří jako vodníci. Promočení až na kost. Jona, si prosím tě, probuď se. Slyšíš mě? Jonasi, prosím tě, teď musíš bojovat. Kluci, musíš bojovat. Myslím, že není jediný, kdo musí bojovat, Hanzi. Ano. Tak, já už radši půjdu. Ale zavoláš mi, kdyby něco. No jistě. Pravda. Máte to tu hezký. Jo, ale už tu dlouho nebudeme. Poslouchej, neříkala jsem ti, abys sem za mnou nejezdil. Jo, říkala. Nemáš chuť na můj vlastnoručně upečený koláč? Netvrď mi, že umíš péct. A kdyby jo? Klidně tu buď, ale když přijde otec, zmizíš, jasný? Naprosto. Martine, doufám, že si uvědomuješ, že se jedná o beznadějný případ. Kolegyně Valnerová říkala, že choroba už je ve velmi pokročilém stádiu. Alexandře, ta žena má jen strach, že skončí jako její matka. Kdyby věděla, jak je nemocná, tak by nenavázala žádný citový vztah, chápeš? Jo. Yeah. Možná, že to má nějakou spojitost s těmi ptáky. Stává se to často, že zvířata přenesou na lidi? Ne. To by i ti ptáci měli nějaké příznaky. Ale pro jistotu to řekni laboratoři, ať udělají krevní obraz, imunofixaci, sedimentaci. A hodnotu CRP, já vím. Mám zlomené srdce, ale pořád jsem ještě lékař. Gratuluju. Vy si myslíte, že to ta Huntingtonova choroba není? Tak to je dobrá zpráva, ne? Pane Amané, nechci, aby došlo k nedorozumění. Neuroložka stanovila nespornou diagnózu. Je to, co to je. Jediné, co mi k tomu ale vůbec nesedí, je právě to náhlé propuknutí choroby. Při běžném průběhu by mohla Kerstin po zjištění prvních příznaků se správnou medikací vést téměř normální život. Pak ale nechápu, proč se se mnou Kerstin rozešla. Když mohla být roky skoro v pořádku. U těchto pacientů se často stává, že mají strach ze života s nemocí. A můžu k ní? Ahoj. Kerstin. Nevím, jestli mě teď slyšíš, ale musím ti říct něco důležitého. Že tě miluji. A nikdy tě neopustím. Nikdy. Pane, jo, tvůj otec má teď pěkně smolný období. Jo, to bych řekla. Kromě toho není můj otec. Ne? No, svým způsobem je. Ale můj skutečný otec je Martin. Zkrátka, moje matka a on... Vy jste teda vážně dost zvláštní rodina, nemyslíš? Jo, to teda jsme. Lily? Oh, sakra. Musíš odjet. S kým pak mám to potěšení? Tati, Mario. Mario, můj otec. Zdravím. Zdravím.
Tak já už jedu. Mm-hmm. Uvidíme se. Tak co? Jaký co? Lily, sedneš úplně cizímu klukovi na moped a ještě bez helmy. A bez našeho vědomí. Neměla by si mi to třeba vysvětlit? Já tobě? Já myslím, že bys měl ty něco vysvětlit mně. A sice proč ses tady úplně na všechno vykašlal? A jak je Jonasovi? Jonasovi? Snad mu bude brzy líp. Zuzana je... moc statečná. Jo? Tak to by ses z ní měl vzít příklad. Cože? Zdravím, kolegyně. Tak, co domácí porod? Jsem ráda, že jsi tady. Neznám totiž nikoho, kdo by ty malé lidičky miloval tak jako ty. Martine, nemluvme o tom. Pořád mluvíme jen o mně. O mé práci, mé rodině. A já o tobě nevím nic. Zkrátka na to zatím nějak nedošlo. Stačí? Co, jak nedošlo? Žádný muž nechtěl, abys byla matkou jeho dětí? Martine, prosím tě. Leno. Leno. Scházíme se spolu v téhle chatě už 3 týdny. Martine, máme domluvu. Já vím. Já vím, že spolu máme nezávazný vztah. Mně se to líbí. Zatím. Ale nevěděl jsem, že se tě nesmím vůbec na nic zeptat. Teď už to víš. Ano? Máš někoho jiného, že, Leno? Je to tak? Nerozbíjej to, co máme, prosím. Leno? Leno! Jsi vzhůru, Jonasi. Ano. Zuzano. Martine, vstávej.
Martine, vzbuď se! Musíme do nemocnice. Jonas. Jonas se probudil. Tak jdeme. No fajn. Lily, vstávej! Mám dobré zprávy. No jo, ne tak rychle. Už letím. Ahoj, Jonasi. Najednou se probudili jako by nic. No ne, ahoj, Jonasi. Už máš zase hlad? Jako bych několik dní nejedl. Dáš mi tak jeden? Lily, prosím tě. Máš radši koláč nebo čaj z hrníčku se zobáčkem? Musím ti něco ukázat. Tohle namaloval, když se probudil. Prý se mu zdálo o tom, jak jsme byli společně na výletě na Reader Almu. Vzpomínáš na tu bouřku? No. Ale to je... Všechno je zase dobrý. Musím jít, ahoj. Mějte Čau. Se. Ahoj. A my si zajdeme na kafe, mi? Ještě jeden. Pojď. Lily. Dobře. Dejte to pryč! Říkala jsem, že chci domů! Alexandře? Dobře, že jsi tady. Zase měla záchvat minulou noc dvakrát. Dal jsem jí sedativum, ale její srdce to dlouho nevydrží. Nechápu to, Alexandře. Ty příznaky jsou moc prudké. Doktore Kahnweilere, tohle právě přišlo z laboratoře. Martine. Ano? Na slovíčko. Nevyloučil jsi přenos ze zvířete na člověka? Ano. Voilà. Tady se píše, že je to ornitóza. Jenom původce zatím neurčili. Tak jo. Hodnota CRP je skoro 100. To je prudká bakteriální infekce, která mohla spustit Huntingtonovu chorobu. Ale problém je, že neznáme původce. Tak toho původce musíme najít. Co chceš dělat? Vyšetřovat každého ptáka? Když to bude nutné. Martine! Pane doktore. Zdravím. Něco nového z Kerstin? Ano, vypadá to na ornitózu. Víte, jo, co to jasně. Je? Fajn, potřebuju vzorky trosu zvířat, se kterými přišla do styku. Předpokládám, že původce chytila od jednoho ze zvířat, což znamená, že původce její dědičnou nemoc urychluje, chápete? Ano. Takže by se ten proces dal zase zastavit? Vlastně ano. Když dokážeme určit tu bakterii, bude to výborné. Ale máte vy tady možnost určit původce? Teoreticky ano. Takže? Nikdy jsem to nedělal. Tak to zkusíme. Jo, jdeme na to. Tak se měj. Jo. Ty taky. Zdá se, že Jonas tu bude určitě do pondělí, takže kdyby ses tu chtěli ještě zastavit, bude mít určitě radost. Stavím. Slibuju. Dobře. Ahoj. Hanzi, když to dokázal Jonas, tak ty to dokážeš taky. Ano? Pokusím se. Neudivuje mě to. S tím sokolem jsem přišel do styku stejně jako Kerstin. Musel bych se taky nakazit, ne? Ale nenakazil. Jsme na špatné cestě. Laboratoř se zmýlila. Ne, laboratoř se mýlí velmi zřídka. A co ten orel? To je fakt orel. O toho se vždycky starala sama. Když jsem se přiblížil, vyváděl. A víte, kde ho najdeme? Myslím, že jo. Tony, to jsem já.
500 metrů odsud má svoji pozorovatelnu. Jestli máme někde šanci, tak tam. A teď rychle. Martine, kde vězíš krucinál? Tvoje pacientka je na tom zle. Já vím, že... Podrž se, máme původce. Chlamydia psittaci, he? Známá i jako papouščí. Přesně, dáme jí klaretrotizin. Po 6 hodinách 250 mg a náš ptáček bude zase cvrlikat. Krevní oběh se jí úplně zbláznil. Pane Amane, radši počkejte venku, ano? Díky. Žádnej strach, on se objeví. No, neříkal jsem to? Vili? Paní Grubrová? Promiň, Arture. Měli jsme schůzku před hodinou. Buď rád, že jsem notáře dotáhnul až sem, Hans. Smlouvy už byly přečteny a jsou vám známé. Takže už jen podpis na poslední 2 stránky. Tady je tuška, prosím. Ne. Je to férový obchod. Ne. Ty to víš, Hanse. O tvoji rodinu je dobře postaráno. Prosím tě, tati. Nedělej to. Hanzi, prosím. Hanzi, teď nebuď sentimentální. Víš, Arture, já jsem si to rozmyslel. Co? Ale s tou svojí nohou budeš nejpozději do půl roku v bankrotu. Ne, Arture, myslím, že jsi vedle. Moje noha je na tom totiž ode dneška podstatně líp. A teď nás, prosím tě, omluv. Máme co oslavovat. Je to v háji. A co? Jaký? Dobrý. Dobrý. Paní Eberlová. Ležte, prosím, klidně. A teď mě dobře poslouchejte. Ano, onemocníte Huntingtonovou chorobou. Nikdo tomu při dnešním stavu medicíny nezabrání. To jsem věděla už předtím, pane doktore. Ale nevěděla jste, že domnělé propuknutí nemoci u vás způsobila bakteriální infekce od orla, kterou... pomocí antibiotik zvládneme. To znamená? To znamená, že všechny symptomy brzy ustoupí. A vy se můžete připravit na dlouhou řadu zdravých let. Budete potřebovat někoho, kdo vám pomůže změnit přístup. Hodně štěstí. Dirku,
Ty už to víš? Ano. A chtěl jsem se tě zeptat, jestli by bylo eventuálně možné, Kerstin, že bychom spolu pracovali dál. Neumím si představit lepšího spolupracovníka, než jsi ty. Fakt? Lásko. Nevíš, hlavou, pro tebe taky nikoho najdeme. Ale koho? Se mnou vydržíš jedině ty? Kup si andulku. Martine, nebudeš tomu věřit, ale táta tu smlouvu s Distelmayerem nepodepsal. No to je super. Jo, musíš přijet okamžitě domů. Jo, hned přijedu, jen ještě něco zařídím. A co? Kytici pro někoho a pořádně velkou kytici. Tak dobře. Takže, teď si připíme na to, že ta tvoje hostovačka u Zuzany skončila. Na zdraví. Ne. No jak ne? Prostě ne. Na zdraví. Na zdraví. Dobrý den. Jsem kolega paní doktorky Imho. Je mi líto, paní doktorka někam jela se svým manželem. S manželem? Ano. Ale tu kytku tu můžete nechat, pane. Přeslechla jsem vaše jméno. Díky. Jak jsi spal? Hnusně, díky. Mm-hmm. Promluvíš si s Lenou? O čem s ním mám jako mluvit? Ta ženská je vdaná, takže... Dobré ráno. Dobré. Kdo je vdanej? No, já rozhodně ne. Díky. Kafe. Čeká na tebe nejlepší snídaně všech dob. Jo. Co pak už nemáme máslo? Došlo. Nemůžu se starat o všechno. To po tobě nikdo nechce, Hanzi. Neměl jsi odsud babičku vyhánět. Ah. Takže já za to můžu, že jo? Ano, máš na tom svůj velký podíl. Hádka hned ráno, koukám, že se nic nezměnilo. Dobré ráno. Dobré. Dáš si vajíčka? Ne, díky, jdu si jen vyzvednout pár věcí. A Hanzi, Zuzana vyzvedává Jonase z nemocnice, přesně ve 12, jo? Nedělej si se mnou starosti, mami, já tam budu. Jak vidím, zvládáte to výborně. Jo, jde, to skvěle. Krávy jsou neklidné. Ještě si nevykydal? Ne, ještě ne, musím taky něco sníst. Ale těší mě, že ti krávy tak leží na srdci. Babičko, svezla bys mě do školy? Ale samozřejmě, jen si vezmu pár věcí. No. Jo. Dobře, tak já pojedu. Nezapomeň na krávy.
A jo, nemusíte mě na tom večírku vyzvedávat. Mario mě vezme domů. Ale moment, jaký večírek? Minulý týden jsem to říkala tátovi. A já říkal, že uvidím. Ale tati, je to opravdický večírek nahoře na chatě. Já tam musím. A bez Mária by mě tam ani nepozvali. Nedělejte divadlo. Když si udělá domácí úkoly a bude v 10 v posteli, tak je všechno v pořádku, nebo ne? Díky, babi. Prosím. Tady si každý dělá, co chce. Nemůžeš tady uklidit, nebo... Slečno Schneiderová? Zdravím, šéfe. Jde o vašeho PIT pacienta. O co jde? No ten kluk s tou PIT nemocí. Lukas Bureš. Jo, Lukas. Slečno Schneiderová, to nemá co dělat ani s PITem, ani s PITbulem. PID znamená primární imunitní efekt. Nic jiného jsem ani netvrdila. Fakt je, že jeho otec nám v noci nechal 4 zprávy. Dělá si starosti. Tak jim zavolejte a řekněte jim, že jsem na cestě. Děkuji vám. Naschle. Zavolejte jim a řekněte. Pane Bureši? Díky, že jste přijel. Není zač. Jak je Lukasovi? Lukas má problémy s dechem. Dobře, a teplota? Teplota je normální. Ale nechtěl jsem nic riskovat. Rozumím. I malá infekce ho může zabít. Takže zhluboka se nadechni a vydechni. A ještě jednou? Tak jo, dobře. Od kdy se ti takto těžko dýchá? Tady. Od večera, ale je to v pohodě. Lukasi, co to povídáš? Celou noc si kašlal. Jo? Dobře. Co jsi dělal včera večer? My jsme pracovali na studentských novinách. Mm-hmm. Jo, měl jsem roušku. Vše jako vždycky. Dobře. Řekni A. Výborně. No, dobře. Řekl bych, že je to lehký infekt na průduškách. Uděláme velký krevní obraz a než zjistíme, o co přesně jde, zůstaneš zatím doma. Nejlíp v posteli. Ale mně už je dobře. S tvou oslabenou imunitou musíme být opatrní. Lukasi, když se někdo jiný nastydne, máš ty zápal plic. Tatínek má pravdu. Jak dlouho nesmím ven? Doufám, že zítra budeme mít výsledky a pak uvidíme, co dál. Vždyť o nic nejde, nic ti přece neuteče. Tak, můj milý, víš, jak se to dělá. Jdeme na to. Odstěhovali jsme se z města, protože doktoři říkali, že Lukasovi bude v horách na venkově líp. Jenomže se nic nezměnilo. Mě to nic nevyrušuje, pro kameníka je to ideální. Ale nevím, jestli bylo správné ho vytrhnout z jeho života. Jak říkali doktoři, v zásadě jsem taky pro, aby byly provedeny tyto změny. U Lukase to může trvat trochu díl, protože má oslabené tělo, ale nejdřív mu předepíšu nějaké kapky. Ty by mu měly pro začátek trochu pomoct. V pořádku. Dobře. Díky, doktore. Není zač. Slečno Schneiderová, to jsem já. Nevolala náhodou doktorka Imhoffová? Ne, bohužel ne. Dobře, musím dovést do laborky vzorky krve a taky jsem udělal výtěr krku. Bezva, při té příležitosti si můžete s doktorkou Imhoffovou. Díky, slečno Schneiderová, vaše rady jsou skvělé. Díky, naschle. Rádo se stalo, šéfe. Leno! Leno! Martine! Co ty tady děláš? Vezou nám zrovna těhotnou oběť nehody. Chtěl jsem se tě zeptat, proč jsi mi neřekla, že jsi vdaná? Myslela jsem, že máme dohodu. Že nikdo nikomu nic nedluží. Sám si přece říkal, že ještě nejsi připravený.
No to ale vůbec nejde. Jak ti mám důvěřovat, když mi neříkáš polovinu věcí, jak? Martine, co to má znamenat? Přijdeš si sem a vyčítáš mi? Ale jsou věci, které se týkají jen mě. Prostě to akceptuj, dobře? Jo, jistě. Už nebudu do vašeho manželství zasahovat. A tamhle je tvůj pacient. Asi. Ty ale vypadáš zdravě. Víš, že jsem zdravý. Potřebuji ještě pár dní klid a potom bude zase jako dřív. Je tady Elizabeth? Slíbila mi, že mi udělá puding. Myslím, že jo. Utíkej dovnitř. Vezmeš si kufr? Jo. Díky. Můj bože, Zuzano, já nedokážu ti říct, jak jsem rád, že ten kluk je zdravý. Já taky. Co to vezeš? Tohle? To jsou moje starý komiksy. Jsou pro Jonase. Myslel jsem, že když teď musí být pár dní doma, že si je možná rád přečte. Ty jsi opravdu četl Catwoman? No jasně, nic jinýho. Mám jich na půdě ještě daleko víc. To je od tebe moc milé, díky. Jo. Tak, ahoj. Hanzi. Mami, mám naspěch. Počkej chvíli, nemyslíš, že bychom si měli promluvit? Mami, já vím, že jsem s tebou měl mluvit kvůli prodeji statku. No, podívejme. Já neviděl jsem jinou cestu. Ale to už je teď minulost. Gruberovi statek udrželi. Má tohle být něco jako omluva? Omluva? Za co? Za to, že jsem chtěl zabránit tomu, aby rodina skončila s hromadou dluhů na ulici? Hanzi, nech to být. Zapomněla jsem, co jsi za paličáka. Jo, když mám pravdu. Dobré, Romane. Díky. Jo, Romane, Lena je vdaná, no a já... Já jsem jenom aférka. Ne, že bych byl expert, ale aférka může být docela hezký začátek. Fakt? Jo, začátek. Začátek čeho třeba začátek? Ještě více tajností a... Ty máš rád, že jo? To snad není pravda. Lukasi, co ty tady děláš? Měl jsi zůstat v posteli. Doktore Melchingere, doktore Grubre, dneska nemůžu zůstat doma, ne dnes večer. Jinak propásnu nejdůležitější okamžik. Tak já vás nechám o samotě. Nejdůležitější okamžik? A smím se zeptat, o co jde? Já musím na večírek. Jde o holku? Je úplně jiná. No, jasně. Jak se jmenuje? Maja. Maja. Chodíte spolu? No, skoro. Teda, spíš jo, jo. Tak co teda, jo, anebo spíš jo? No a o to právě jde. Maja slaví narozeniny a já mám dárek, díky kterému pochopí, co k ní cítím. Pane doktore, já Maju miluju. Myslím na ní celou dobu. Když se ráno probudím, tak jsem šťastný, jako jsem v životě nebyl.
Za to všechno může Maja. Tomu moc dobře rozumím. Jenomže já jsem tvůj doktor. A jako doktor ti říkám, že to nejde. Lukasi, počkej. Pochop to přece, musíme počkat na výsledky testů. Svět se nezboří. Já ti zavolám, slyšíš? Měl takovou košeli, víš? Jo, vím, kterýho myslíš. Jo, takovej ten velký s dlouhými vlasy, že jo? Přesně ten. Jo? Co je to? Tati, chápeš to naprosto špatně. Pojď, Lily. Ne. Hele, Lily tady jenom... Ani slovo, kamarádičku, ani slovo. Ale tati, ty to vůbec... My jsme nic neprovedli, tati. Já jsem to viděl. Jo, ano, já nic neprovedla. Rozumej, Lily, já jsem to viděl. Lily nic neměla. Vy mě taky můžete. Tati, my jsme doopravdy nic neprovedli. Tak mě přece poslouchej, vůbec nic jsme nedělali. Podle výsledků by mělo být Lukasovi výborně. Aha, to je něco. Nerozumím tomu. Dneska ráno měl šelest. No, ale slyšet. Tak to vem jako dobrou zprávu. No? Vždyť to taky dělám. Tati, co pak mi nemůžeš prostě věřit? Viděl jsem to všechno na vlastní oči. Co tu ty dva dělají? Proč jsme vůbec tady? Co se to děje? Drogy, Martine. Neposlouchej ho. Co? Už je to tady. Lily bere drogy. Co pak ses úplně zbláznila, nebo co? Udělej test na drogy. Úplně na všechny. Nemáme s tím nic společného. Já ani Mario to svinstvo nebereme. Ale ti vaši kamarádi a... Kamarádi, vždy tě ani pořádně neznáme. Sedli si k nám. Pojď. Nic neměla. Co? A vůbec je to... Totálně přeháníš. Chcete mi snad tvrdit, že vy jste nikdy nic nevzali? O to tady vůbec nejde. Řeknu ti, o co jde. Ten tvůj Mario přitahuje všemožný potíže jako magnet. Všechno předtím tě my chceme chránit, tak on... Přitahuje problémy jako mouchy to na... To už ale stačí, tati. Mně to stačí, už ho nikdy neuvidíš. Haha, to mi nemůžete zakázat. Haha, to teda můžeme. A hned s tím začneme. Na ten večírek zapomeň. Co? To všechno je tak hrozně nefér. Vy pořád děláte nějaký průšvihy, pořád. A já jsem pokaždý na vaší straně. Ale vy ke mně nemáte vůbec žádnou důvěru. Takže se odstěhuju za babičkou. Ty, ještě jsme neskončili, slečno. Ještě jsme neskončili. Potřebujete ho ještě? Kamaráde, neměl jsi zůstat v posteli? To ani nesmím sedět venku. Nálezy vypadají dobře a můžeš na večírek. Vážně? Jo. Ne, tati, můžu na ten večírek. Pane Budešim, pokud to mohu posoudit, tak infekce už odezněla a může na večírek. Pokud ale bude mít roušku. Cokoliv. Děkuju vám. Lukasi, počkej. V noci mu bylo vážně zle. Tak jak je tohle možný? To se může stát. Fakt je, že výsledky jsou dobré a že může jít na ten večírek. Jste si stoprocentně jistý? Pane Bureši, v medicíně je málo kdy něco na 100%. Lukasi, lepší bude, když zůstaneš doma. Ne, nezůstanu. Já musím dneska vidět Maju. Maju? Maju z tvojí třídy? Tati, pozvala mě na narozeniny a jestli tam nepřijdu, tak je se mnou šmitec. Musím tam jít, jinak to nejde. Ty máš přítelkyni? Hele, proč jsi nic neřekl? To je skvělá zpráva, Lukasi. Podívej, jeden nebo dva dny nic nezmění. Můžeš Maju vidět, ale teprve, až si budeme jistí, že ti nic není. No jasně. Máma by mi to dovolila. Pane Bureši, rozumím vám, věřte mi.
Já mám dceru a taky v pubertě. My dospělí se musíme naučit akceptovat, že děti činí svá vlastní rozhodnutí. Ať si je činí, ale já nedovolím, aby takhle bezmyšlenkovitě riskoval. Vy byste to dovolil? No tohle není fér. Martine, je mi to líto. Máš právo znát pravdu. Můj muž před 2 lety velmi těžce onemocněl. To je mi líto. Já stejně nechápu, proč jsi mi o tom nic neřekla. Proč jsi mi to neřekla? Protože ty jsi člověk v mém životě, se kterým jsem nechtěla mluvit o nemocích. Tak to tak prostě necháme. Můj muž má chorobu látkové přeměny. Maligní hypertermie. Se záchvaty bezvědomí a známkami ochrnutí. Horečky se dostavují bez varování. Potřebuje denně infuze a ty zase oslabují jeho krevní oběh. Kolik mu zbývá? Když bude mít štěstí, tak ještě rok nebo dva. Miluješ ho? Ano, miluju. Ale jinak než dřív. Teď jsem jeho lékařka. Přesto jsem myslela jsem, že jsem šťastná a pak jsem poznala tebe, Martine. A najednou jsem zase věděla, co vlastně znamená být šťastný. Je tu ale problém, Leno. Já bych chtěl trochu víc, než jenom vyserávat s tebou v té chatě. Nechtěl bych, abys... Já Toma neopustím. Ne, dokud mě potřebuje. To nedokážu. A já bych nechtěl, abys to kvůli mě zničila. Co to znamená? Že už se neuvidíme. Rozhodl ses? Ano. Voilà, tvoje nejmilejší jídlo. Já nemám hlad. Hele. Lukasi, no tak až dojíš, dáme si závody. Ne, nemám náladu. No? Tvojí mámě ten řetízek tenkrát strašně slušel, že jo? Chtěl jsem ho dát Maje k narozeninám. Co? To nejde to. I tvoje vzpomínka. Nepotřebuju ho, aby mi ji připomínal. A sám ho určitě nosit nebudu. Lukasi, vím, že se na mě moc zlobíš, ale slíbil jsem tvé matce, že dám na tebe pozor a že... Však víš, jo.
že budeš mít hezký život, i když víme, že tvoje slabá imunita nás bude vždycky provázet. Hezký život? Já nemám žádný hezký život. No a když ztratím Maju, tak nevím, proč mám vlastně s touhle zatracenou nemocí pořád bojovat. Lukasi. Ne, trvám na tom. Dnes zůstaneš doma. Tady člověk nemůže být sám. Já to cítím stejně. Lily. Hans se zase uklidní. Pojď sem. Poslyš, musíš nás dva taky pochopit. Hans a já, my prostě myslíme, že Mario pro tebe není ten pravý. Jak to ty chceš posoudit? Jsem starší. Vždyť ho vůbec neznáš. Lily, Mario na tebe má špatný vliv a my se na to nemůžeme jen tak dívat. Víš, já myslím, že věříte, že bez vás okamžitě udělám největší průšvih svého života. Jo. Ale já nejsem hloupá. Já vím, co chci a co nechci. A s Mariem je to jinak. Aha. Jsem zamilovaná. Opravdu zamilovaná. A ty problémy, kterých se bojíte, vzniknou jedině, když ho nebudu smět vidět. Oh, to je jako výhruška? Jo, já bez něj nemůžu žít. Prostě to nejde. To je hezké, Lily. Myslím, že přesně vím, co myslíš. Dobře. A já promluvím s tím oslem ohledně večírku. Díky. V 8 tě vyzvednu. V 10. V 9:30. Díky. Ahoj, tady jsi, Lukasi. Už jsem se bála, protože jsi nebyl ve škole. Musel jsem vyřídit pár věcí, ale vše nejlepší k narozeninám. Bože, ten je krásný. Pojď si. Skvělý, že ti vaši dovolí tuhle party. Můj táta by to nedopustil. Ale jestli do zítřka všechno neuklidím, tak je to můj poslední večírek. Můžu ti pomoct. Ty, mám jednu otázku. Když jsi přišel do naší třídy, proč jsi sednul vedle mě? To tvůj pohled. Přátelský a tak nějak zvědavý. Ostatní ve mně viděli Magora s rouškou. Magora s rouškou se nevytahuj. V pořádku? Lukasi! Martinez, bys o co jseš tak trapnej? Jdi pryč! Ne, jdi pryč!
Lukasi! Co jiné? Rychlej! V pořádku? Lukasi, co se stalo? Spadl ze židle a potom se začal dusit. Zkus lidně dýchat. Můžeš vstát? No pojď, vezmu ho ven, jo? Lily, zavolej Hanse, ať tě to vyzvedne, dobře? A ty na ní dej pozor, jo? Páni, vypadá to, že máme čas. Martine, vždycky tě moc rád vidím. Pacient z PID, podezření na infekt, původce neznámý, dechová nedostatečnost, před 20 minutami skolaboval. Dobře, vemte ho na jibku, monitoring, arteriální VGA a laboratoř. Majo, Alexandře. Majo, mám otázku, na tom večírku byl blízko i ostatním nebo jen tobě? Ne, byl tam jenom se mnou. Dobře, rád bych ji nechal vyšetřit. Protože můžeš mít nějakou infekci a je možné, že Lukase si nakazila právě ty. Dobře. Půjdeš? Všechno nejlepší k narozeninám. Lukasi? Co je s Lukasem? Pane Bodeši. Co se děje s Lukasem? Stabilní. Nebýt vás na ten večírek by neutekl. Proč jste mu musel dělat naděje? Protože naděje je někdy taky moc dobrá. Tentokrát ne, doktore Grubre, protože můj syn by tam teď neležel. Lily byla doma o 12:30, měl jsem příšerný strach. Byl jsem na klinice, měla ti zavolat. Zavolala v 12:30? Jo, no, a kde byla? No to mi neřekla. Tak, slečno, teď pěkně nastaš uši. My dva považujeme za extrémně nechutný, že zneužíváš naší důvěry. Měla zavolat Hanse, aby tě vyzvednul. A to v domluvený čas a ne o 2 hodiny později. Než se úplně vytočíte. Jsem zamilovaná. To člověk zapomene na čas. Kdyby mě někdo hledal, jsem ve škole. Co? Dobře, zajdu za mámou. Alexandře? Ahoj, jak je Lukasovi? Překvapivě dobře. U té dívky jsme izolovali možného původce. Epstein-Barr. Přechozený zánět hrtanu, jak se zdá, nejspíš se přeci jen nakazil od ní. Jo, tak to je ale dobrá zpráva. Jo. Tak začni s léčbou a dej vědět, kdyby se něco dělo. Jo, jasně. Děkuju ti. Majo. Co tady děláš? Nesmím Lukase vidět, protože jeho táta to zakázal. Ale už brzo bude po všem, protože jsme našli původce, takže ho můžeme léčit. Tak ho brzy uvidíš. Díky bohu. No, dobře. Jo, ještě musím ti něco předepsat. Recept na prášky, máš totiž přechozený zánět hrtanu. Fakt? Jo. Takže to já jsem Lukase nakazila? Jo, to se může stát kýcháním nebo líbáním například. Musíš být opatrnější. Myslíš, že to bude problém? Já vím o jeho nemoci všechno. Bez oslabené imunity by byl úplně jiný. Četl by jiný knížky, poslouchal jinou muziku. Nebyl by tak tajemný. Jo, pravda. Lukas má s tebou opravdu velký štěstí. A něco ti řeknu. On to taky ví. Díky. Mohl byste mi zavolat, kdybyste se dozvěděl něco o Lukasovi? Ano, jasně. Zavolám moc rád. Díky. Ahoj. Tak, děkuji vám. Prosím, díky. A to je pro vás. Dobrou chuť. Ahoj, mami. Ahoj. Můžu s tebou mluvit? Máš čas? Jo, jen chvilku, vidíš, co se tu děje. Jo. Takže? Poslyš, víš přeci, že Lily je až po uši v pubertě a my musíme jako rodina držet pohromadě. No, vždyť držíme. Promiň. Tak, tady je jídelní lístek pro vás a pro vás. Ale jak držíme? Doma jsou 2 dospělí chlapy, 1 pubertěčka. Hans a já se do sebe pořád pouštíme. Prostě nám chybí někdo, kdo by praštil do stolu a to jsi ty. Lily tě potřebuje.
Vždyť můžeš bydlet doma, přesto tady pracovat. Abych si mohla večer vyslechnout, co Hans zase nezvládnul? Ne, děkuju. Mami, rozmyslíš si to? No dobře, rozmyslím si to. A pozdravuj ode mě Jonase. Jo, budu. Co to bude? Alexi, co je? To není možný. To nedává smysl, že ne? Epstein-Barr je jednoznačně prokázaná. Podáváme mu protizánětlivé medikamenty. Infekt už taky celkem ustoupil. Jenom funkce plic zůstává nadále špatná. Teď si na řadě ty. Epstein-Barr není ten problém. Jestli to má, tak už delší dobu a nějak to zvládá. Hledáme jiného původce se stejnými symptomy. Takže začínáme od nuly. Jo. Plíce mohou každou chvíli skolabovat. Máme problém s Lukasem. Hele, v čem je problém? Proč ke mně nesmí Maja? Oba jsme dostali léky, už to pro mě není nebezpečný. Původce jsme sice našli, ale ne toho, kterého hledáme. Takže tu musím zůstat díl? Tvoje plíce nám dělají velké starosti. Ale já se cítím líp. Ale musíš být stabilizovaný. Nechceme riskovat, že se zase zhroutíš. Doktor Kahnweiler to vidí stejně. Tak, našli jste něco? Pane Bureši, děláme, co můžeme. Laborka pracuje, ale prokázání původce bude trvat. A když nic nenajdete? Potom bude pokles imunity pokračovat. Kritické to bude, až selže funkce plic. Neposadíme se? Lukas utekl. No dobře, měl k tomu důvod a já myslím, že dobrý. Neexistuje dobrý důvod k tomu, aby Lukas riskoval svůj život. Pane Bureši, on miluje ji a ona jeho. A já myslím, že mu udělá dobře, když Maju uvidí. Doktore, dokud nevíte, co onemocnění způsobuje, nemůžete ani vědět, jestli pro něj Maja není nebezpečná. Ahoj, Martine. Vypadáš unaveně. No, díky. Ty taky. To jsem chtěla slyšet. Já tě nechci zraňovat. Je to tak, že si myslím, že kdyby Tom nebyl nemocný, tak by to mezi námi možná vůbec nezašlo tak daleko. Tak jako tak bych se do tebe zamilovala. Martine, Lukas Bureš zmizel s penězi na kafe ze sesterny. Ještě včera jsem tam dával 2 eura, ale já si ho podám, to ti povídám. On je pryč? No, zmizel. To není možný. Tady, ozvu se ti, slibuju. Pojď. No. Co ty tady děláš? Majo, tady Martin Gruber. Až si to poslechneš, Lukas utekl z kliniky. Když se ti ozve, zavolej mi, prosím. Děkuju ti. Martine, musíme informovat otce. Myslím, že na nás podá žalobu. Jo, zavolám mu, jakmile ho najdu. Myslím, že vím, kde je. Ruce pryč. Ztratili jsme spoustu času. Lukasi. Martine, pomalu ho ztracíme. Dvakrát skolaboval, když byl s Majou. Tohle nemůže být Ale její výsledky byly normální.
A původce nemoci, chci říct, a... Sestro, fibriluje. Defibrilátor. Onem rychle. Bože, Lukasi. Pane Bureše, běžte ven. Co děláte? Odveďte pana Bureše ven. Nabít na 200. A pryč. Dělej ještě jednu. Dobře, je zpátky. Po druhé to nezvládne, Martine. Jak to vypadá? Infekce. A nebo taky? Alergie. Doktore, co? Majo, poslyš. Lukas na něco alergicky reaguje, asi to ty. Prosím? Ne na tebe, ale na něco, co máš na sobě. Pleťové mléko, parfém, používáš něco? Jo, ale krátce, protože Lukasovi se to líbí. A máš to sebou? Jo. Fajn, hop. Je to její parfém. Dám ho do laborky. Na to nemáme čas, musíme léčit ty jeho symptomy. Potřebujeme analýzu obsahu. Co chceš, selhání plic, krevního oběhu, vyber si. Stabilizujeme ho adrenalinem. K tomu nějaká histaminika a infuzi kortizonu. A až budeme znát obsah, můžeme ho léčit cíleně. Ale jestli má infekce kortizon rozsudek smrti, to víš. To vím. Já nikam nepůjdu. Lukas mi ho dal. Já vím. Lukas to zvládne. Jak se cítíš? Už mnohem líp. Můžu hýbat rukou. To je přeci úspěch. Tome, jsou to dva dny, co ti vyletěla horečka a všechny známky ochrnutí už ustoupily. Nemusíš se o mě pořád starat. Já to ale tak chci. Tak. Fajn. Hledám příští úterý. Chci příští... Tady, další vyšetření v Salzburku. Doktor Richard zněl posledně dost optimisticky. Zdá se, že by mohl stoupnout účinek těch infuzí. Doktor Martin Gruber, není to ten venkovský doktor, který ti pomohl porodit hříbě? Mhm. Máš dobrou paměť. Tak, infuze teď bude kapat půl hodiny, ano? Daří se ti dobře. Jo, v nemocnici je všechno v pořádku. Myslím, daří se tobě dobře. Jo, mně je dobře. Nebyla to infekce, byla to alergie na divoké květy. Ach. Teda. Od doby, co si v Elmau, dostavovaly se symptomy častěji. To snad ne. Ano, a navíc je ve tvém parfému, Majo, ještě extrakt z divokých květů a ten způsoboval ty silné záchvaty. Já už ho nebudu používat. Bylo by to lepší, pokud se chcete vídat. Takže tě desenzibilizujeme, už nebudeš mít alergii a v budoucnu už nebudeš mít žádné problémy. Takže teda to znamená, že bez té alergie budu celý rok zdravej, nebo co? Jo. A řeknu to takhle, i přes PID budeš moct vést úplně normální život. Díky, doktore. Tady.
Jak jsi věděl, že jsem tady? Já jsem to nevěděl. No one will reach where we have been. Like the tide to the sea, this is what here to me feels like it's always been. Na českém znění spolupracovali Ivan Hanuš, Blanka Dobrá, Pavel Vondrák, Karel Chalupa, Pavla Horňáková, Milan Blažek, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Michal Michálek. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vydobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.